Již po 31. se sešli příznivci historických vozidel na Karlově náměstí v Kolíně v rámci tradiční plaketové jízdy. Na akci pořádanou Veterán Car klubem Kolín se sjeli vlastníci automobilů i motocyklů různých značek. Původně byl záměr členů klubu, aby mohli ukázat své miláčky veřejnosti. A druhý účel je, aby zase těm ostatním umožnili si zasoutěžit, pobavit se. Součástí dne byl kromě dopolední výstavy i závod. První vozidlo pustil na trať místostarosta Kolína Tomáš Ružička a pro zúčastněné byly připraveny různé úkoly. Po cestě je několik úkolů, ať už kontroly samoobslužné, nebo tam je kontrola s rozhodčími, kteří dávají nějaké úkoly. No a za dobré a špatné odpovědi jsou trestné body a ty se sčítají. Trasa závodu vedla z Kolína do Přerova nad Labem a zpět. Filip Friml, televize Kolín.